till the day I die. Tak je ráno, druhý den a opět se zde vaří. Co to dneska máme? Lucka, dobrý. A tady bude čajíček nebo? Kávička. Kávička. Kolik je hodin? Šest? Už šest. Šest hodin. Tamhle vylezá chorvatské slunce. Kemp ještě spí. Láďa už je zhůru. Já jsem taky zhůru, vypadám jak jojo. A dneska nás čeká výlet do servisu Yamaha, protože máme nový bajky. Tak to jsou zvědavý. Někteří si dali kafe. Takže servis v Půle nebyl a jedeme do servisu do Rijeky, kde mají pokry otevřeno, i když na webu je zavřeno, takže uvidíme. Ale zatím to jede, takže je to dobrý. Teď si vychutnáme tady luxusní cappuccino a samozřejmě Snickers. Takže jsme, kde jsme v Rijece? Yamaha Master Moto Mautica. Yamaha servis. Takže uvidíme, co načtou. Takže tady napíchli v Yamaze v servise řídící jednotku. A jedná se pravděpodobně o nějaký TPS senzor, throttle position senzor. A že to můžu s tím jezdit, což jsem rád slyšel. A takže nějak se tam blbě převádí elektrický signál z elektronického plynu do motoru. Takže při dalším servisu v Yamaze při prohlídce to budou muset vyřešit. Jinak mi řekli, že s tím můžu jezdit. Takže tato ujišťující informace mě stála 50 Eček, takže, ale co se dá dělat, no, mám před sebou 1500 km, takže jsem si chtěl být jistý. Takže jedu dál. Řekni mi, jak je to tady, vole, s tím placením, vole. Řekni to tady na kameru. Řekni. Je to na piču. Jak to? Okrádají, terminály nemají, tak jim to jde do kapsy. Jsou kurví, vole.
Karlovačko, výborně. Bydlíme. Takže jsme se utábořili v kempu teda. Chtěli jsme jít do Zadaru, ale tam to vypadalo, že bude pršet, takže jsme vyměkli a zůstali tady. Protože nejsme motorkáři, jsme měkoty. My jsme měkoty a hlavně zítra je státní svátek, tak jsme si museli nakoupit Karlovačko a nakoupili jsme si nějaké jídlo. A tak uvidíme, no. Tak teď ještě musíme jít do kempu, paní přinést papíry. Měla to tak nějak na salámu, taková prostě středomořská natura. To řekl moc pěkně. Tak nějak diplomaticky. Tak, borci. Já nevím, Vlaďo, lezeš tam? No. To ti uhasí cigáro. Borci, no. Počkej. Takže je to plátera, nebo je to? Není teplá, vole. Není teplá, není teplá. Určitě ne, určitě ne. Je to ještě studený, musím přiznat. Přiznávám, že je to ještě studený, jako nejezděte sem v květnu, ho. Nemá to cenu. Takže tam je někde paklenica, nebo co? Ale paklenica a rodní park. Ale kurva, teda nevím, jako v teplý to nejlejí. Mám dojem, že Balt byl teplejší. Pašo, super! Jo? I čočka se zafuňuje, jaká je tu zima. Kurva. Takže tam někde je Zadar. Takže kluci co, takže moře jste viděli, takže můžeme jít na ty guláše. Jo, to může, pozor. Ne, no, mě spadne. To moje porožky, ty tam budou parádní, vole. Až uvidí YouTube komunita, vole. Tady ještě moje pivo. Tady je moje ožujsko. Tady je moje perfektní sedačka z dekáče, zatím funguje.
Každodenní rituál skládání stanů. Ano. Už pokolikáte? Ne. A už pokolikáte? To už aspoň, vole, už ani nevím. No. To už bude aspoň třikrát. Takže krátká občerstvovací přestávka. Ano. Je 26 stupňů, ale 28. Řekl bych, že aspoň 150 nebo 28, 29, možná 300. Předtím, co ti říkám, vole, 28. Řekli harlejsti, takže je to pravda. Jasný.